pojďte si mnou otevřít dárek, který jsem dostala od mého přítele na Valentína. Většinou se dostaví ružičky, šperky, prstínky, náušnice, blablabla. Ale já jsem tento rok dostala tuhle tu kolektorku. A teď si to spolu otevřem. Už se těším, hrozně těším. Tyjo, jako upřímně nechápu, jak se mu to podařilo sehnat, protože já jsem to vlastně tady scháněla 2 týdny a jemu se to podařilo sehnat za 2 dny. První, když otevřeme tuto krásnou krabici, na vás vyskočí tenhle dopis, který si teď hned otevřu. OK. A on je tam přímo, ono je to přímo zapečetěný ještě. Vidíte tu pečeť? To je boží. Tak já to otevřu. OK. Hlavně je to wow, ale to je úplně, když se na to sáhnete, tak je to úplně takový tvrdý papír. Není to takový ten levnej, chápeme se. A momentálně to asi vůbec nepřečtu, ale je to fakt boží. A dále tu máme klasicky tuhletu hru, která je v Gold edici a je na PS5. Tu tam momentálně nemám a dokupím. Jdeme dál. Oh shit, to je hrozně těžký. Oh my god. Jako na první pohled musím říct, že ta krabice vypadá luxusně. Já osobně bych třeba nepoznala, že to vlastně není ani dřevo. Já se tam zkusím vlézt. Třeba se tam vlezu. Myslíte, že jo?